podstatě jsem hrozně moc aplikovaný člověk v tom smyslu, že chci, aby ty výzkumy měly nějaký smysl, aby to nebyla jenom věda pro vědu, ale aby z toho měl někdo i něco jiný tím, že se něco dozví, že něco pochopí, že na základě toho třeba vznikne nějaký jako užitečný projekt. Pro mě je to hlavně to studium těch odlišností, pestrosti a diverzity. Věnuju se především původním obyvatelům severu, Sibiře, částečně Kanady, třeba Ameriky a hlavně vztahu lidí a přírody. To, že antropologie chápu jako vědu, která má nejširší záběr a dává člověku nejlepší možnost vlastně poznat tu skutečnost, která ho obklopuje. Máme hodně zaměření právě na tu mimoevropskou antropologii, že vlastně skoro každý z nás dělá něco mimoevropského. Já jsem teda mimo jiné dost četl noviny, jo, jako světový, a tam jsem se naučil, že vlastně i ten pohled na svět, který nám nejenom zprostředkují kultury, jo, ale který nám zprostředkují třeba noviny, jako je fakt docela dramaticky odlišný. Jo. Máme romisty, máme tam romistické zaměření v té antropologii, máme tam lingvisty, máme tam ty vizuální a aplikované antropologii. Každý dělá ten svůj výzkum někde úplně jinde, máme jiné zkušenosti, máme jiné pohledy. V podstatě v Česku jediná katedra, která takto drží téměř celosvětový regionální záběr.